Tak já vás tu vítám u takové netradiční oddechové hry. Za mikrofonem je zde 12, jak vidíte, je tam nějaká trsající ovce. Je spíš nějaká blbost. Máme pomoc. A tady máme start. Tak se pustíme do toho. Jak vidíte, tak já jsem nic neudělal. Asi je to ovce k ovci, ale... Nebo z kovce. Uvidíme. Nejspíš vám vrtá v hlavě, co to vůbec je. Dá se to najít i na Facebooku, takže... Co jako... Žereš trávu a... Jo, welcome! Vítej na pastvě, okej. Okay. No. Jo, dobře. Ano, teď jo. Můžu chytit ovci. A může lítat jako co? Jako kráva? A nic se jí nestane. Juhu. Kam jdeš? Počkej. Jo, takhle, mým úkolem je... Žer? Aha. Aby žrali. Dobrý. Jednu ovci mám. Aha, teď mám odstřelit ovci. Pink. Vystřel. Samozřejmě teď mám zase nahnat. Nebo... Co? To má nějaký... Cože? To je dobrý zvuk. Ale ono se tam... Dvě na jednou. S tím šutrem. Co tak? Mám zvednout ovci, aby byla šťastná, nebo? Taky dobře, taky pohoupáme. Ona se bojí. Teda nevím, jak jsem to udělal. Teď co dál? Pohladit ji. Koupit novou ovci. Prostě nějak do ní takhle. Rejpnout. Dobrý, ne? Ale tamhle mám další hvězdu, takže tady mám za úkol nějaký hvězdy. Takže z nich klepu nějaký hvězdy, nebo co? Skáče radosti. Jupi! Kam odletěla? Kde pak seš? Dobrý, tak už nemám ovci. Jo, oni skáčou sami, aha. A já mám za úkol sbírat. Kde jsi byla? Ve vesmíru? Hej, já s tebou mluvím. Já vám doporučuju, tak abyste si to zkusili taky. Asi cílem hry je prostě hlídat ovce, krmit je. A vystřelíte na měsíc? Běž pro pivo. Počkej. Tady, ale jak mám chytit tamtu? Co to bylo? Nová ovce. Je takhle. Odežení mraky. Běž si tam. Jak praso, vlkodlak.
Já se jednou nažerou. Jo. Na co? Nepotřebuju ovce. Jupi. No, dobrý. My se neměli. A my máme hrad Vyšehrad. Mraky. A my 10 ovcí. Ale chybějí mě hvězdy. Víš? Takže jo, další ovce do zahrady. Ne, ale jo. Nesmím tam clonit. Ty mraky teda. Takže čím víc ovci, čím víc létání do kosmu. A tím se s váma loučím. Bavil vás SDS 12. Čau AK.